Čau, hlásím se z historie. Obvyklé barvě, která je modrá. A tohle co natočí skrz to, jak jsem získal kamikaze. Tady vidím tu KV-85. Že jede mezi ty baráky, no, takže Aňu číhám. No a čekám, kde vyleze. Vidím, že je na ránu, jela do města, tak nechtěl mě z boku napálila. Tak na ní čekám. Mám puštěnej ten pohled ze hry. No a náhodou jsem vrazil tady do borce, no, mám za to kamikaze, jsem viděl na konci hry. Docela dost času na to budete mít, abyste se zapojili do té dnešní soutěže. Tak to je vše. Takže čau.